Dnes si představíme soutěžní číslo 11, Lindu Kobosilovou. Lindo, jsi ráda sama se sebou? Máš se ráda? Tak mám se ráda určitě. Jsem na sebe opatrná a jestli narážíš na to, jestli jako jsem se sebou spokojená, tak si myslím, že žádná ze sebou není 100% spokojená, ale tak jako určitě si myslím, že si nemám na co stěžovat. Doufám, že Českou Mix bych se mohla stát díky svému charisma. Doufám, že získám sympatie diváků a určitě bych to vzala zodpovědně a dobře bych se snažila reprezentovat. Na Lindě je mě sympatický, že má ráda inteligentní humor. Lindo, prosím tě, jaký to je? No tak já nemám moc ráda takový ty hloupý vtípky, který na něco narážejí. Prostě opravdu, když někdo řekne nějaký vtip, který je takový, jakože nepochopí to třeba každý, to se mně líbí. Za 10 let, mě bude asi 32, tak doufám, že už budu mít rodinu a doufám, že třeba buď budu dělat imunologii, kterou studuju, anebo kdybych se třeba náhodou stala Českou Miss, tak bych asi možná dělala i něco jiného, ale doufám, že budu hlavně šťastná a zdravá. S kým budeš slavit, když vyhraješ? Určitě s rodinou, s přáteli, asi v Liberci, protože Liberec miluju, mám tam v podstatě všechny známí, takže tam bych asi slavila. Lindo, a ty máš přítele nebo nemáš? Mám přítele. Jo, a co teď dělá, když ty jsi na soustředění? No tak dneska je pondělí, tak je asi v práci. Znáš hodně řečí, učíš se španělštinu. Řekni mi něco španělsky, mě bys to líbilo, mě se to hezky poslouchá. Tak hola, como esta, señora? A to znamená? Ahoj, jak se máš, slečno? Nebo jak se máte, slečno? A z tajštiny už něco umíme? Z tajštiny umím akorát sabadíka a kopunka. To je dobrý den a děkuji. Jmenuji se Linda Kobosilová a doufám, že se vám budu líbit a pošlete mi svoje hlasy v České Miss.